tipo sem delo, tam se tohle videa a jsme, a dávě, kratře, vyvánočním úkolem. Jak můžete vidět tohle, nádherný. A hned na začátek, no já jdu začít a úkolech a my jsme se tady omluvili. Maggie, protože já se ti Maggie moc omlouvám, ale vlastně to video, co jsem ti chtěla udělat, nebude. Začala jsem to dvakrát. Jednou vlastně se mi to nějak, už jsem to měla všechno sestříhané, úplně všechno hotové. Nějak se mi to, nevím, jak smazalo z počítače. Prostě najednou někdo udělal čau a už to tam nebylo. Je úžasný. Pak jsem to točila ještě jednou a už jsem myslela vážně, že to je vyšším. A pro změnu mi to video vůbec nešlo spustit. Jo, děkuju. A nechci to točit znova, kvůli tomu, že už by to nebylo znovu a už bych to nedělala. Takže bych to vlastně nedělala, že bych byla z toho nadšená, že to nemůžu, no, ne jako vůbec, ne jako, že bych byla z toho, že to nemůžu udělat. Tak mě to bavilo, můžete už to si mě nepovídat. Jo, to mi tak teď došlo, že já za večer, takže já jdu na mobil, čas, tak se. No a úžasný video, já na ten čas nikdy prostě zapomenu na lidi, to pokažu. Takže za chvíli se uvidíme, já to nechci to, ale nejo. Tak jsem zpět a jdeme tady za nevinčím, nevím, kým vůbec jsem teď vzpět. Tady máme okruh Mario, to je úžasný. Já se rozhodla, že to nebudu stíhat. No a komička na vážně nevím, jak to měla stíhat, ale no víte, jak to by se to bylo. Nebo jak můžu stát takým tady velikým. Hop, a já to miluji až ty nesnášky. Pěle, co? Tady ty strašní mě to fascinujou. Jo, jenom dám si říct, že dneska je 25. 12. Jo, 12. prosince. Takže den kolik? No, mě ani když to měla, už jsem to měla, že jsem no, dobře, aby všechno tam bylo, nebylo. Vy nevím, kdy tohle video vůbec uvidíte. Asi někdy po novém roce, kdy vůbec nevím, kdy. Vzhledem k tomu, že nám se točilo hodně videí. A ze snímku ani tak to ne, ale abyste si teda přiblížili, co jsem dneska vydala. Tak Jackie tak pokojou Jenny. Jsem dneska vydala. Wow, já tady jsem byl tam. No. Já myslím, že musíte si psát víc, jak je to toho nezabije. Já to ani tak jako úplně nevím, co mám nechat, ale to bych měl. To tady někdo je na podkopce. Neptejte se mě, kudy jedu, ani se to nebyl. Jedu někudy cestou, kudy by nejel nikdo. Normální, nenormální, nevím. Tohle to nevyjedeš, ale to je na něco nevyjedeš. Jeden. Wow, tohle bude úžasné. Já budu, až budu u Mária, tak vám dám lidi vědět. Tak já jsem zpět, konečně. Jela jsem to obráceně, ale to je to všem úplně jedno. No, docela, teď mi vlastně rozhodl, že vy asi nechápete, to je super. Elizabeth, dělá si ze mě. Ach, jinak. Vy asi nechápete, proč točím videa, když prostě mám videa, kdy na svou vážení.
slyším z toho důvodu, že nechci, aby že po Vánoci potom něco skončí. No, skončí ten. Žáj, co dělám. Skončí Vánoční úkoly a já chci mít hodně. Tenhle se přeji na týdě nebo tam. Můj tam se mě nějak to malečný tady. Jeden. Halo, Elizabeth. Už jsme na cestě nebo taky ne. Nevím, když tak mi napište do komentářů, jestli víte, jestli se na sesu osvali, co mě to zajímá. Vlastně já teď na sesu vydávala videa a ještě ani nebyl s ní. Co máme dělat? Jo, do... Já jsem si jeho autama. Na, jako vážně. Pokud na to hodu teď mám, by tak udělal můžu. Já jdem na zase. Jedu mě do auta, jsem blajdy, lidi, nebo tak. Mařím. Poslouchaj, víře. To je stůle fajn. Fajn. A jdem. Jinak ještě jedna věc, chystám intro, nevím kdy bude a jestli vůbec bude, ale měl by být. Takže bez intra, takže by to nešlo. Je, teď se to bude ta hnusná. Co máme dělat, to tak úplně nevím, ale fajn. My to máme rád na Vánoční. Jo, máme. Počkej. Půj. Tři, sedm, šest. Tak fajn lidi, já se obávám, že tady to, tenhle úkol doplníme v dalším videu. A mě stačí vám tady už jenom říct. Doufám, že jste si z toho něco odnesli, pokud nedá se vám nedívím, ale bye, bye.